Pan Kostek, žijící v Bad Elstru, přednedávnem zorganizoval sportovní setkání kuželkářek z Jiskry Aš a týmu SG Medicine Bad Elstr. Na přátelské utkání navázalo další. To se odehrálo ve středu 6. listopadu 2013 v prostorách kuželny v německém lázeňském městě. Hostitelé přivítali ašské muže a hned po krátkém úvodu nastoupili borci obou týmů na kuželkářskou dráhu. K vidění byly solidní výkony, ale spíše než o počty bodů šlo o navázání nových přátelství a kontaktů. Sportovci z Bad Elstru slíbili oplatit návštěvu v Aši. Pro ašské bylo zajímavé zjištění, že si němečtí kuželkáři vše financují sami a že kuželky mají Bad Elstru více než stoletou tradici.